Takže čus lidi, dneska vám ukážu úplně hustý save do Minecraftu. Prostě tento hrad se nestavil já, to jsem stavil normálně Sintošu. Stáhnutí tohoto saveu vám do popisku, dám do popisku. Čum táto. Brnko. Prostě je to enchantý všechno 127, meč, luk. Ukážu vám, jak to funguje. Prostě on do vás třeba bouchne a hned chcípne, protože máte 127 trnů. Když prostě je to úplně hustý. Jsem oči, jak jsem to viděl, ne? Možná, že se video to bude trochu lagovat, nebo je trošku špatně uslyšíte. Čumte, mrnete do něho a máte stav. Tyva, toho z toho vypadne. Takže jste skoro jako kdyby... Je to prostě hustý. To vás bouchne hned po něm. Teď z něho si vypadne miliarda kostí. Spíš šípnu. Prostě to doporučuju, je to fakt hustý. A čau.